to tam celý kouzlo. Takže já to nedovolím se, já jsem to pochopil, já jsem viděl něco dělal, já jsem se vrátil úplně. Ale jim jenom dvě minuty. To řekl, tak pochopil jsi všechno? Hej, hej. Já je pořád jeden, to jsem se vrátil. A tam jsem se taky vracel. Já taky mávám, že jo? Štivo, dobrá práce. Jaký první dojem? Tak. Motocross. Tak, bylo to nebezpečné. To se šedavý pojít, to je první malivý pojít, co mě zobral, lebo když jsem pochopil, jako to je, lebo však my mali každý poličkový pojít, tak je za kilometr dva, ale on je otvojil 100 metrů předtím, nebo 50, 100. 100 metrů asi předtím. Někdy jako to minulo normálně jenom lehce. Na 20 metr jsem musel trápit, takže jsem za něj poprvé asi 500 metrů vracel, lebo jsem položil, že mi na druhou kilometrů on je otvojil. Takže... Ale jsi tady, ne? Jsi v Píli. Dobrý. Gratulka. Vrtíme na to, a vezeme domů zase perfektní výsledek, jako to je úžasný na motorkách, tady být 11. v takovýhle konkurenci, co tady je, takže já jsem šťastný tak jako tak, hrozně moc. Náročná byla poslední etapa vlivem otočeného pozadí? Byla hodně náročná, udělal hodně waypointů, takže ta kontrola v té rychlosti byla opravdu důležitá, aby tam spakal ten waypoint za waypointem, ale nicméně hrozně zahrálo počasí, protože to šíleně klouzalo, bylo to pustý, bahnitý a ujížděli jsme kluky zezadu, ale nedali jsme jich tolik. Nicméně, já jsem si to užil v podstatě 134 km. Opravdu jsem měl palici, no. Děkuji, gratuluju. Děkuji. Martě, díky moc. Vidíme se ještě určitě. Díky, gratulace. Díky moc. Řemišák. Dobrá práce. Díky. Co? Užili jste si to, prej? Užili jsme si tohle, klouzalo to, ty vole, byla to palice. Když se ztratila prvního, topil jsem hrozně moc. Chtěl jsem zautočit na tu desítku, uvidíme, ale myslím si, že ten Kajmi těch pět minut na tuto etapu bylo hodně. Ale prej tam hodně kluků pozapadalo i. Jo. No, prej v tom bahně na začátku tam prej jako bylo hodně zapadlej. Bylo tam, hele, to ale možná takový... to byly ty vzadu, jo, co jedou. No to trošku takový jako byl velký motocross, takže to bylo jako dobrý, no. Na motorkách je to vidět. Ne. Tak dobrý, super, dobrá práce. Michal, Tomáš Michal, že máte ještě brachu? Kuba, někde. Tak co kluci, jak jste si to využili? No, úžasný. Kromě toho skvělýho počasí, to bylo docela jinak problém. Váš druhý Dakar to byl, ne? Druhý, jo. A co, lepší než ten první? První bylo jako to počasí lepší, jo? Bylo víc písku a víc sucho, teď všude voda, bahno. Ne, myslím třeba fotopointy, ne? Jezdíte si sem fotit, točit, tak co? Jo. Myslím, bylo to lepší letos nebo tenkrát? Už jsme byli jistější v tom, kam se můžeme vydat, kam nemůžeme a užili jsme si to. Jo, je to něco jiného než autocross? No, rallycross? Rallycross, to je absolutně diametrálně odlišná. Tady jedeš stovky kilometrů, aby si dvě hodiny seděl a koukal a hledal auta. Zatímco v rallycrossu sedneš, uděláš pár fotek a všechny máš na stole. Takže jo, to je super. Takže teďko už budete stavit nějakou buginu nebo něco, nebo co, nebo knáchlaďák. Už jsme se koukali na ty ceny míru a je to tak neuvěřitelná i za ty malý buginky, taková zdarna. Raketa. Že to fakt si musím pořídit doly na marmeládu a pak můžeme teda. Ale tady je spíš jiný doly, ne? Tady. Spíš na naftu, tady někde. Teďka nebo plyn trošičku, to je taky hodně. Jak jsme byli jako MT Quarter, tak jsme jako přemýšleli, že bychom někdy kopli a třeba jako se podařilo. Něco si natankovali. No, tak si to užívejte, kluci, ještě máme rampu. A uvidíme se v letadle.
podě tu motocyklovou špičku, tak já mobile. A já tady jedno VIPčko si natočím. Tak co, Martě, jak se ti potil letošní Dakar? Já mám tady na to pětistovku, jenom jsem tam do toho hufu, víš? Jak se ti potil letošní Dakar, byly dobrý pointy? Letos zejména druhou půlku, to bylo úplně topový. Pak se nám to dařilo jako hledat. Taktika byla jednoduchá, vysrat se na ty fotobody a jít normálně po trati. A pak to fungovalo, bylo jasný, to super. Jasný. No. Ty fotobody byly takový jako Ale jako je už o tobě známý, že si sem vlastně jako tak trošku jedeš čistit hlavou, že jo? No, čistě, no. Takže dobrý, zase jako celý včera rok. Včera byla ta trošku odbahna v tom kempu, jako vlastně uklou svůj den, jo. A je to, že jsem tam nebyl zrovna, člověče, mohli jsme to natočit. Jako, natočili to asi kdo si má, jako. Ty krásno to bylo, no a pak jsme šli na recepci, jasně na sandále, jak se máme koláč pláta. A recepci tak na mě jako hleděl, tak je dost vyděšené, jak to bude. Já v tom hotelu jsem byl za váma podívat, tak když jsem viděl tu naleštěnou recepci, tak je mi to jasný. Ale akorát nevím, proč máme jako eskovou vestu. A to máme každý. Máme každý eskovou vestu. Nějaký, je to úplně neto. Jo, ale sluší ti to. Jo, ale až to takové strejčové. Pásek má na poslední dírce, jako. Popojili jsme. Zafungovalo tak. Tak 7 kg role, jako. Ale Martine. Nebyl co zrát. Ty jsi Brňák. Ano. Řekni mi co o sobě. Ty jako si tady sice jezdíš už asi 8 let nebo 7 let. Chodí. Do ruky, já mám krásnou ženu, mám tři nádherné děti, co chci slyšet. Jako. A taky máš jednu velkou firmu. Taky mám takovou malou firmičku. No. Malou, jo. No. Neboj skromnej, přiznej se. 14 lidí, to není moc, ne? To tak akorát. Ty nikdy nechtěl tolik lidí. Čím víc lidí, tím víc starosti. Ale mám strašně dobrý lidi, mám hroznou kliku na lidi, takže jako to je to nejcennější, co máme a fakt mám šikovní lidi ve firmě a díky tomu se nám daří. A loni to bylo i nějak ohodnocený, ne? Ty jsi dostal do finálového kola toho, jo. Tak pochlup se, ať lidi vědí, ne? Kdo tady s náma? Manažery roku a podnikatele roku. Manažery, podnikatele roku, krása. Já se tím nerad chlubím, opravdu, jako a nějaký jiný téma nemáš? Třeba ale ne, no tak jako lidi to zajímá, kdo sem jezdí, ne? Fotograf. No, jasně, takový úplně obyčejný fotograf, akorát jinak čeká, když si tady vypláchne tu hlavu, pak tam. Jako brainwashy, to je prostě úplně super, já jsem 10 dní regulérně nebyl na maile, jako vůbec jsem tam nebyl, jo. Ani jsem neočekoval. A víš, jak se pozná dobrý manažer? Ne, pardon, no jasně, okej. Okay. Nehledě na to, že poslední 5 dní ani nebylo kde jít na maily, jo. Jasný, jasný. Tam mobilní věci za bivakem, my jsme vůbec odeslali to, co jsme měli odeslat, ale. Já nepamatuju, že bychom 4 dny ani v Jižní Americe, jako fakt neměli ní regulárně signál vůbec, no. Jsme navíc chrápali venku, takže to je takhle. Já si vždycky říkám, jak se mohli jezdit ty Dakary bez toho internetu. Ale to nevadí, že tady prší 10 dní v roce. Dneska je to 7. den za tenhle Dakar, kdy nám jako prší, takže ještě 3 a mají vyděláno tenhle rok. To jsem neviděl, jako dobře, strašný. Pršelo nám jednou určitě, jo, pršelo nám, já nevím, tam. Jako prší v Bolivii třeba, jako jo, ale já kdo by čekal, že prší v Saudské Arábii a tak. Každý druhý den, no. Hej, brďo, no, good. Hele, Martias, tak ať to zase v Čechách funguje, já se stavím Brně na kávičku. Čau. Videomapping tady nám pouštěj, kousek od rampy. My už máme skoro zabaleno,
a já bych vám chtěl popřát dobrou noc do Čech a věřím tomu, že jste si letošní Dakar užili stejně jako my. A teď vám za chvilku ještě postu jedno takové video, doufám, že se všichni zúčastníte, doufám, že se všichni zapojíte, protože je to prostě na dobrou věc. Takže zdravím vás, vážení přátelé. Máme večer, už jsem zabalil celého hříbka, máme ho přebalenýho, trošku vyčištěnýho, ale ten generální úklid stejně budou se být v Čechách. Ale řekl jsem si, že ještě dokavať mě sledujete, dokavať vlastně ještě nevyprchal ten entuziasmus vaš tady z celého toho Dakaru, tak že uděláme tu dražbu toho mobilu. Schválně to teď natáčím tím mým starým, tím mým vlastně soukromým mobilem, protože tenhle beru jako pracovní, ten, co jsem koupil, a mám takovou jednu specialitku, jo? Teď vám to ukážu. Takže jedná se o takovýhle mobil, já ho takhle jako hezky ukážu, nic mu není, letos žádná újma, je to mobil Samsung S22 Ultra. Je to mobil, který jsem koupil v Dubaji, protože jsem ho koupil schválně se Snapdragonem, s operátorem nebo respektive s procesorem. Všechno funguje, je skvělej a vlastně je měsíc starý. Je měsíc starý, protože jsem ho koupil opravdu někde kolem 15. prosince, když kluci byli, Myšák s Englikem byli ještě testovat na konci. Opravdu, těsně před Vánocema byli testovat v Dubaji. No a co je na ním zvláštní? Tenhle mobil natočil 99% reportáží Dakar mobilem letos. Všechny, co jste viděli. A budeme ho dražit tady, prostě dole můžete přihazovat. Ten mobil stál 30 tisíc, to řeknu na rovinu. Vy jste se na něj složili a ten mobil si myslím, že má jednu velkou hodnotu. Za prvé, že přežil Dakar, a za druhé, je na něm obal. Obal jsem koupil v Čechách za 500 korun. Ale ten obal jsem nechal dneska podepsat vítězema Dakaru. 47 má Benavides v motorkách a 200 má Nasser Al Attiyah. Takže s tímhle obalem, podepsaným od vítězů Dakaru, tak jak je, tak vyvolávací cena bude 30 tisíc korun a ty peníze nejdou ke mně. Ty peníze půjdou na onkologii dětskou v Motole. Takže dám ho v krabičce s nabíječkou, tak jak je. Natočil tady všecko. Ty videa teda z něj budu muset vymazat, protože budu muset ho celý zrestartovat do továrního nastavení. Ale ty videa můžete vidět všechny tady u nás na téhle stránce. Tak co vy na to? Přihodíte? Kdo se ho koupí, tak určitě udělá dobrou věc, protože si myslím, že ten Dakar, tenhleten Dakar si zaslouží mít takovouhle speciální odměnu a možná ta onkologie si je taky zaslouží. Tak jo, tak startujeme. 3, 2, 1, teď. Příběh bude zase vůni. Doladit poslední detaily a vyrazíme do portu. Když to takhle krásně teďko kluci tady dali do kupy a makají tady na tom hned 3. Podívejte. Tak musím poděkovat těm sponzorům, kteří zase krásně jsou teďko na lečení. Když je to KPS Automobile, Krz.cz, tak je to Ibar, tak je to Adventure Menu, Drip Drop, Adventureland, Autopark, Vamar, Filmbus, BG, AT Frey, Dimare, Ash Racing, Progress. Všichni jste mi s tím strašně pomohli, abych vás bych tu nebyl. Tak je super. Teď už to jenom spláknou, spláknou. A jdeme na port. Takže díky všem, byli jste toho součástí a jak říkám, bez vašeho jakýhokoliv prostě příspěvku bych tady nebyl.
tak máme už takový ten den, kdy už jenom logisticky se přesouváme z bivaku směrem na port. Tady po cestě samozřejmě jeden z posledních galír zanžavíl, to znamená ginger milk, a tamhle jsem ještě nechal trošku dát do vůně řídka, takže ať si zaslouží si to, odvez mě celou cestu bez nějakého jediného problému. Mrkneme, kluci na ně makaj pěkně. Bude jak novej, bohužel akorát až ho přivezu do Marseille a pojedu domů, tak v tom únoru si myslím, že takhle hezkýho už zase nepřivezu. No a potom vlastně odjedeme na port, kde necháme techniku, a poté vlastně tam už budou shuttlebusy, který nás hodí na letiště. No a tím pádem opravdu už uzavřená story, no já si myslím, že ještě na letišti odchytím nějaký kluky a vyspovídám je, tak ví trošku, jak opadnou ty první emoce, tak vždycky pak už začnou bilancovat, tak možná to bude docela zajímavý. Tak zatím se mějte. No a je hotovo. Jdou tady pěkně, zodpovědně, super. Dáváme trošku žítka do vůně, než půjde na loď. Jako tady kluci. Otvíraj. Dostali tu zvenku aspoň, no. No a to je konec, hotovo, šmitec. Žíbek je tady zaparkovaný mezi ostatníma obytňákama a dalšíma dodávkama, který vlastně přežili Dakar. Mám akorát už připravený pas a e-víza. Tady na portu jsou další a další závodňáky a doprovodky. Žíbku, uvidíme se tak za měsíc. Všechno jsem odpojil. Vypnul ledničku, zkontroloval, jestli v ní nic nezbylo, co by se mohlo zkazit. Tady má štěvo, svitko, tamhle brabčák, svoji dodávku. No a celá tahle flotila vlastně pojede zanedlouho do Čech. Tamhle koukám, chudák stojí Ondrův Hilux. Jejda, no tak. Je tam trošku nemocnej chudák. No, tady už naložený závodňáky. Ať už všech kategorií. Tady tak nějak trošku celý tak jako trošku na díly použitej závodňák od kluku. Koukám tady dveře tady z toho, předek tady z toho. Tamhle křídlo od Čečereta, tady dveře od Zali. Přitom je to jako lébovo auto, no. Tak zvláštní, jak je takhle přeskládali. Tomáš Úředníček tady už má taky zastavený auto Bagíra, tady má Marek Spáčil, tady má už svoje auto novinářský. No tak se s nima snad uvidíme zanedlouho. Tady Macíkovci, MM Technology a jejich grupa Hiluxu. Tak se snad s nima potkáme brzo zase zpátky v Evropě a odvezem si je domů. No a to je prostě takový konec, no. To je to smutný, uteklo to rychle,
Ale na druhou stranu myslím si, že všichni už se jaký těšíme trošku domů, no. Támhle ještě musím v takovém okýnku před náma odevzdat klíče a nějakým shuttle busíkem nás teď odvezou zpátky před port. Tam jsou připravený autobusy a ty nás odvezou už na letiště. No, paráda. Tak tady. A to je většinou teda flotila novinářských aut. Tady jsou ty doprovodky. No. Tady už i nějaký historici naložený. No je to prostě moloch veliký. No, tady odevzdáme klíčky. A tímto už to bude definitivní konec šluz, tečka, Šmitec. A Tomáš už čeká u busíku, ty šatly nás odezou. Hello? Hello guys! Key collection, yeah. Here, okay, I give you my key. Tak chlapci, jdem dom. Hurá. Hurá, na tím. Pěkně vás tady. Čau. Zdá, čau, tady už se spí. Jo, je to lečí. Ahoj, ahoj. Čau, chlapci. Co tady se mobiluje, ty vole. Dokavať jsou data. Dokavať jsou data. Čau. Zdar, zdar. Před půlnocí přeletíme. Jo, jo. Čau. To se ptá špatně, já nejsem steward, ale myslím si, že jo. Tak jo, slibuju, slibem nezarmoutím. To štivo, musíš vypnout data, víš, že musíš před odletem vypnout data. Co vypiku? Azar. A už se krápe. Konečně jedeme domů. Všichni se těší, utahaní, ujavení. Že jo? Domů. Tady se taky mobiluje. Tady už se domobilovalo. Tam hraješ nějaký hry, viď? No, prostě hrny. Jo, jo, klasika. Tak co vy, chlapci? Vy tady máte normálně nějaký privilegovaný místo, Pavliku. Ale jo, není moc stát, ale on to zima. Jo, jo, tam ti fouká. A jestli já ti tam něco řeknu, tak máš po videu a jdeš znovu natáčet, tak si nejde. Jako loni, jo? Čau, čau. Čau. Jdeme dál. Kde se telefonuje? Rychle ty data, povypínejte to, už to máte mít dávno vypnutý. Všichni. Tak to vypněte. Právě. Takže sedíš. Na to, že mám na to požít, už to vypnu, už to máš mě vypnutý. Co, Ervo? Je, vy máte dvojsic, jo? Krásný. Už ti to řekl, příčkou. Co tam zase luštíš? Koukám se tady na nápiše. Co je tam nového? Co je novýho? Spoždění 2,5 hodiny. Super. Čau, Tome. Čau, mi to takhle rád. Nazdar, Tome, Tatro Tomá, Tomečku. Čau, chlapče. Čau. Letíme dom, těšíte se? Kamáro. Zbytek letadla. Zbytek letadla. Tady. Tak jo, letíme. Tebe. Co pak, tebe. Jsem tady. Jsi tady. I bez pasu. I bez pasu. Počkej, letos ho máš, ne?
co? Letos ti ho ne... Propašoval si. Už si radši vzal dva, jeden jsem ztratil, tak mám druhý. Dobře. Podle čeho zase špíroníš? Co? Tady zase špíroníš? Nešpíroním, jenom... Zjišťuji, jestli máš dobrou náladu. No, určitě. Ale máme, jeden zpět už máme. Tak jo. Zaťahovaně budíka. Jdem do toho. Jsme tu všichni, jsme tu všichni. Co? Pardon, pardon. Už nás odsvrkali, takže je tu asi všichni. Zadají se. Co kucí? Všude, na rozdejší. Čau. Čau, papi. Hele, kdyby si měl problém se zastánkem, čau, chlape. Čau. Rozhovory, závěr. Možná Mišák, kostel úspěšný, torkár. Chceš nefem? No, jsme doma. A toto, co je konec, to jsem přece měl říct já, tak to řekni, tári, dári, dári, dári. Dári, dári, to leti nevezu. Kluky, tady od Lopika pozdravím. Tak ještě takhle. Čau. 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 Když budete mluvit saldo, tak ho pozdravujte. Čau. Mišáku. Čau, draku. Ahoj, já zdravím všechny. Čau. Hele, uvidíme se, vymyslíme to nějak, jo? Dobro. Jo? Určitě. Super. Seš jednička a hned dvojitá. Čau. Určitě. Čau, Dejde. Zdar, já teď dávám rozhovor. No. Jo, vidím, tak já proto tě neruším, jenom tě zdravím. Bylo to určitě. Kluci, se rád říct. Pozor, Aleša. Ahoj, čau, díky. Rado, taky. Děkuji ti za všechno. Já, díky, byly super rozhovory. Taky. Čau, Rado. Čau ti. Taky šikuláku, čau. Čau a díky. Čau. No, to je konec. Ještě bychom mohli chytit na závěr Pepíčka legendu. Závěrečné slovo patří Pepíčkovi. Čau, Pepíčku. Jo. Měj se krásně, voláme si. To bylo, akorát teď ten let byl teda, ten stál za pendrek. Ten stál za pendrek. Tak jo. Rado. Tak se mějte, chlapi, jo? No. Čau, krásný to bylo. Čau.